Ahoj, pět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris, z nové DLC Aquatic Species, a my jsme na streamu hodně pokročili. Udělali jsme několik zásadních věcí. To za prvé jsme porazili Unbidden skončili, za druhé jsme byli jmenovaní, předtím než jsme porazili, jsme byli jmenovaním ochránce galaxie, Custodian. A co to přesně znamená Custodian? Já myslím, že to znamená ochránce, ne? Jako správce. Custodian... správce, hlídač, opatrovník, dozorce, no, můžeme tomu říkat ochránce třeba, řekněme. Ochránce je spíš Guardian, ale... tak. Takový ochránce galaxie. Vlastně, když jsme byli jmenovaní, tak jsme porazili, zničili jsme ten poslední, tu poslední soustavu tady, nebo ten portál dimenzionální. A pak jsme se vzdali toho titulu. Tím pádem jsem získal achievement, což je super. Za to, když se vzdáte titulu po porážce Unbidden ještě předtím, než vám vyprší ta platnost toho titulu. A teď o to žádáme teda znova. Tak pro sradu, protože tam jdou pak dělat special rezoluce, když jste tenhle ten speciální správce ochránce. No a další věc je, že se rozrostl konflikt mezi tykanským Fallen Empire, tykanskou padlou říší, a mezi Sildorem a mezi Krolama. No a vzhledem tomu, že tady tykaní mi byli tak nějak trnem v patě a vypadalo to, že by mohli být i první, co se bodů týče, ale ty jsme hodně postoupili, tak jsem si říkal, protože jsme měli ještě nějaké 40-50 let do konce hry, co se jako na body aspoň minimálně, že bychom mohli do té války vstoupit. Tak jsme vstoupili a zautočili na ten domovský soustavy tykanů a teď tady vedeme boj. Jednu soustavu Kerbol, kde mají planetu, jsme dobili a tu planetu aktuálně dobývají naše psionické legie vedené generálem Nothing at All. Takže to bude brzo vítězství na naší straně. A akorát jsme přišli o jednu flotilu. Nevím, teď už si nepamatuju, jaké byly ztráty, ale mírotvůrci museli nouzově skočit pryč z bitvy, protože jsme dobývali tuhle soustavu s jednou flotilou. A ta jejich stanice, co tady měli, ta měla sílu 100 něco tisíc, 104 tisíc, 114 tisíc, v podstatě podobnou, jako měla naše flotila. Já jsem to chtěl zkusit, protože obecně ty stanice bývají slabší, i když jako ukazují, že mají sílu, tak bývají jako horší. No, nebyly horší, no. Takže jsem musel pak nouzově tam nechat skočit další flotilu, která to dorazila, protože jinak bychom prohráli. A zatím zajišťujeme oblast, nesmí nám nikdo proklouznout. Tady je teďka flotila, dvě flotily, tak já tam posílám tuhle flotilu, která skočí sem, aby jim zamezila vstupu, případně porazila. Tady máme ještě Fallen Empire, takovou menší flotilku, která tady čistí ty jejich menší flotily. Tady máme další flotilu, která se přesune sem, aby když tak tady z tohohle nemohli proklouznout sem, a tady máme další flotilu, která se přesune sem, hle. Menší o něco flotila Markova je zde na Elbráně, která to tu chrání, a velká dračí flotila Ušiho je zde na hlavní Elbráně. Předpokládám, že tuhle tu flotilu Markovu pošlu nechat skočit sem, aby zničila tohle to malý tady. A čeho se obáváme tohle? Čtvrt milionová flotila. To bude hodně zajímavý. Zatím se tady pohybuje u Sildořanů v sildorském systému, v sildorských systémech, tak zatím dobrý. Horší to bude, až budou u nás. Tykaní tady trošku začínají masakrovat i naše vazaly. Mají naši vazalové nějakou flotilu. Sildořaní tady jsou, ty by tam mohli pomoct. Třeba Krolové tu jsou. Tady je Sildor s flotilou. Oni totiž Sildořani a Krolové začínali trošku jako zabírat území, tak jsem si říkal, že se do toho vložím taky, abychom využili situace, a zatím asi jako dobrý. Potřebujeme vyrábět lodě, tady vyrábíme Juggernauta, tady vyrábíme 3 bitevní lodě a tady vyrábíme 4 bitevní lodě, tady dáme hned další 3. Tak, Fleet Engaged, to je tady. Wow, oni zmizeli? Nebo to jsme... Ne, to jsme porazili. OK, zničili. 3 eskorty, super. Tak zničte tuhle. Založena frakce. Strana obrané připravenosti. Myšáček, guvernér. Ano, tady je hlavní jejich planeta.
nebo hlavní soustava s hlavníma planetama, s jádrem, což je super. Počkej, kolik tam mají obranů? 3340, ano, tak to budu muset teda pořádně přidat ještě na produkci vojáků svých psionických legií, ale mají tady super, super, super budovy, klasika, že jo, Fallen Empire budovy. Bohužel 133 tisíc síla stanice, což je trošku... což je trošku hodně. Tam je rozhodně, jako dvě flotily by asi stačily, ale nechci to riskovat. Takže pošleme tři flotily pro jistotu, až je budu mít dostupný, ale. A začneme claimovat postupně. Tohle nemůžu claimovat. Proč? Farin Empire, je, pičkej, to patří Farinu, já to nemůžu naklejmovat. Takže když to dobijeme, tak to bude patřit zpátky Farinu, okej. Okay. Dobrá. Zatím takhle. No pičkej, ještě, tyjo, já potřebuji asi klejmovat víc, no, uvidíme. Tak, tady se bojuje taky. Tohle musíme zničit honem. Tohle musíme zničit prioritně. Tady Fallen Empire by se měli přesunout, ale oni jsou zatím oslabený, protože skočili, ale za 11 dní už budou zase v plný síle, což není moc, ale třeba tyhle zastavit, aby neskočili pryč. Dělejte do prčic. OK, takže nám tady utekla flotilka, což není dobrý. A tahle to nezvládne, to má jenom 12 000 sílu. Dobrá. Jo, už se nám tady začínají šířit trošku, to není dobrý. Tak, planetu jsme dobili, že jo, Kerbal. Tak, paráda. Teď by to chtělo, abychom tam spustili vesmírný program. tohle tady nepotřebujeme, jasně, a tohle tady nepotřebujeme. Ty ostatní budovy tady nechám, sice upkeep je šílený, 10, 50, 20, 20, ale ty věci, co to dává, ty jsou parádní. Tak já vám tam nemá kdo pracovat asi stejně, ale když to jsou automatické budovy, tam nikdo nepracuje, takže tohle to musíme smazat. Ty distrikty, tak. Výborně, asi, dobrá, no a teď by to chtěl tam přesunout nějaký naše, oni jsou to Ocean Worldy, s shodou okolností, takže máme nějaký roboty, ne, tady máme Stormridera, no tak tam pošleme Stormridera, můžu tam už poslat někoho teďka, můžu, tyjo. Oni by měli mít undergoing assimilation, jakože mají asimilaci, já bych měl být nastaveno, displacement, takže by měli jít do háje. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Každopádně tady technologie vyzkoumána. Tady by mi to mělo nabídnout, my ještě děláme Colossus. A měl by mi to nabídnout Special Colossus. Ale zatím nic. Dobrá, kde máme vědce? Vědec tady, tak pojď zkoumat sem projekty. Tohle mi vadí, tohle únik tady. Tady máme tři lodě. Jo, a tady dobývají tohle, takže ty skočíš sem a půjdeš to dobít. Dobrá. Deconstruction barge. Deconstruction barge. Oh no, oni mi proklouzli tudy. Ajajaj. To je špatné. No. Hej, OK. Zrušte rozkaz, přesunte se sem a ušího flotila. Oni nemají zatím přístup k žádný bráně, zdá se. Myslím, že nemají. A musí to tak zůstat. To byla jedna, to je druhá. To je třetí, to je čtvrtá a to je pátá. Takže uši se přesune sem a půjdeme zničit tohle flotilu. Dobrá. Construction barge sunk.
Jo, teď mi útočí na tohle. Tak uvidím, jak si s tím ta Fallen Empire flotila poradí, ale obávám se, že asi neporadí. Uvidíme. Uvidíme. Výzkumná dohoda s kým? S Krolama. My se stále můžeme naučit víc, než oni, jo. Stále je naše... Ano, ano, já vím, že na nás útočí. A ta jejich stanice bude teďka silní. Ta jejich... Ne, počkej, to je flotila, dobrý. Já už jsem myslel, že ta jejich stanice má 91 000 cíl. Šup sem. Invasion over. Hlasuje se stále tady. Oppose. Nechci zvyšovat koncil. To smažte, to mi tady vadí, dobrá. Tak, někde další nějaký jako nebezpečný líky nebo něco takovýho. Velmi vyrovnaný souboj, ale pravděpodobně ho vyhrají. Možná uvidíme, když budeme mít štěstí, tak bychom ho mohli vyhrát. Ty vole, dobře. Přišli o dvě eskorty. My jsme přišli o dvě eskorty. Oni nepřišli o nic, oni se stáhli. OK, dobrá. Aspoň, že tak. Tím pádem vy se vraťte. Boraxisi, ta flotila je pomalá jak... Nevím co. Extrémně pomalá. Tady nám proudí... co to jsou? To jsou... Sildorský flotily, jo. Oni tady mají velkou flotilu, tady mají 100 000ovou flotilu, tady je další. Co je tohle co za flotilu? Krolská flotila, 105 000 krolská flotila, ty vole. Pojďte mi postavit další konstrukční loď. Tohle se nemusíme snad zabírat už znova, ne? Ne, na to si nemusíme dávat claimy, dobrá. Tak, kde se teďka válčí? Jo, on mi dobývá tohle znova, tak tam pojeď, já jsem si myslel, že pojedou tudyma. A tahle, to je hrozný, já tady musím sledovat každou malou flotilu jejich, abych zamezil nějakým těm vstupům jejich výpadům. A nejhorší na tom je, že mi 100% něco někde unikne. Ano, tady tohle, ale tam by měla dorazit tahle flotila snad brzo. A je dobrý, že tyhle menší flotily já snad budu moc dělat jako, já budu moc snad s nima skákat. Oh, tady je flotila. Tykanů. Přiřadíme nějakého rychle admirála, aby jim pomohl. Žádnej zajímavý admirál tady není do prčic, jako vždycky. Jasně. Jo, je fakt. No, aspoň tenhle, ten je super, dobrá. A ty ostatní vymažeme. Kde jsou, tady jsou. Bum, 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 bum. A tyhle ty lodě pošleme na pomoc sem. Dobře, tady je malá flotila tykanská, 9000, tyhle to ale nezvládnou. A oni jdou sem určitě. No jasně, oni plujou sem. Do prkínka. Sledujte je okamžitě. Nebo... Ne, to je nesmysl. Skočte, my je nikdy nedoženeme. Tak, skočte. Sice se oslabíte tím skokem, ale furt budete silnější. Výborně. Krolové obchodní dohoda, jasně, proč ne? Dobrá. Tady bychom měli začít vyrábět další bitevní lodě. 4, to stejně víc nemáme na to. Megastruktura dokončena, Nexus. Tak, tady se válčí, výbordelně, vy se vraťte zpátky. No sem, no to nechci, takže se vraťte zpátky sem. A tady vznikl ten, takže tady mi hoďte, máme tady někde svědeckou loď? Dosahu, skoku, nemáme, tak mi vyrobte novou. Nemůžu, tady není loděnice. Já jsem tady ještě nic nepostavil, tak mi tady hoďte jednu loděnici. A encourage jinak ještě. Dobrá, tak to uděláme potom, třeba, jestli na to nezapomeneme, jakože asi jo. Ty stále zkoumáš, to je super. To bude mít hnedka vyzkoumaný ty jejich technologie s tímhle tempem. A
No tahle flotila se může teda přesunout semhle a můžeme brzo započnout útok na La Delicon. By teoreticky šlo. Tak, vy se přesuňte na okraj a zautočíte sem. Kde je ta jejich velká flotila? Jsme zničili, nebo... Počkej, co se stalo? S tou jsme nebojovali ani. Ne. Tak to museli někam zmizet. No, tady mi plujou další. No, tady to zabírej. Ne, počkej, tady jsme úplně jinde, prčíc. Kam zmizeli, tyjo? Oni neskáčou, oni neumí skákat. Tohle mě děsí, to se blíží. Kolik tam je síla? 9, a dobrý, to tam jíte rovnou, nemusíme dělat postupně. Tak jo, někde bych měl trénovat vojáky nový, což je tady. Nevím, jestli už jsou dotrénovaný, nejsou ještě dotrénovaný, tak počkáme. A... Jasně. Super, další lodě, to je dokoumáno. Tak, ježiš, tady mi to zase dobývá. Myslím, že dračí síla může se stáhnout zpátky, já tady nic nevidím teďka aktuálně, takže se stáhne zpátky na terminál Egress, bude hlídat planetu. Mimochodem ta stanice není úplně vyupgradovaná, dobrá. A Markova flotila bude pokračovat tady v tom dobývání. Tak, čeho máme z potřebního zboží? Máme moc? Mohli bychom koupit nějaký alloy, jsou mě, ty vole, za 32, 33 tisíc, byl za 27. Ta cena jde extrémně nahoru, ty, jak je galaxie ve válce, tak nikdo nemá na zbyt pomalu. Takže, jo no. Jakou sílu má ta stanice, co jsme dobili tady? 35 jenom. To je hrozný, ona má stejnou sílu jako my, ale v momentě... Jo, ale jsou to jejich ty, to jsou jejich defenzní platformy tam. Tak to jo, protože 35 je se 4 platformama je hodně dobrý, jo. To je hodně dobrý. Ach jo. Tady mají malou flotilku, tady opravujeme naše Fallen kamarády. Jsou opravený, super. No a tady se chystá teda velký útok teďka na tu... Počkej, on letí zase nahoru, že jo? Jasně, zase tam letějí. OK, tak se tam zase přesuníte, tady budeme dělat takový škatulata. Dobrá. Ono by samozřejmě šlo ty větší moje flotily rozdělit na menší flotily. A to by mi umožnilo mít v každý soustavě, v každém tom bodě jednu nějakou flotilu. To doskoumáme pomocí prohledávání těch trosek. To nemá smysl. Ale... Pak by to mohlo znamenat, že tam přiletí velká flotila a zmasakruje mi to, že jo, takže to je taky problém, co je tohle, to Mitronská. Jo, proč to takhle má rozdělený, sakra, proč to nedá dohromady? To je taky zvláštní strašně. Dobrá, tohle je opraveno, tady se vyrábí, produkují lodě, co ten Juggernaut? Juggernaut bude, furt teďka pauzuju, protože opravdu záleží na každém drobným kroku tady. Ta flotila neletí do prčíc, já jsem jí nezadal, já jsem vůl, okej, ztrácíme drahocené minuty. Já si říkám, proč je to farínu, protože to bylo farínu vždycky. Tohle jsou moji faríni, ty modří, jsou mý vazalové, a tyhle ty fialový, to je ta jejich bývalá část. Sildor by měl bojovat tady, ale s tykanama ne, tohle se by měla být bitva, ano, ty tady bojujou. Jenže mým Faridům zabírají krolové území, to není dobrý, musíme taky osvobodit. Kde se bojuje? Jo, tady jsme to osvobodili, že? Dobrá, tak se vrať asi sem na ten Regis, protože na ten Larkin nebo na jakoukoliv Elbránu může kdykoliv skočit
s uši se svou dračí sílou a zatím to vypadá, že nic z toho není ohroženo, tak je to dobré. Tohle bude na chvilku doskoumáno. Tak pojďte další zkoumat, výborně, tímhle tempem ještě tři asi myslím, že a doskoumáme. Dojedeme. Nechci žádný populace. Dojedeme ty jejich technologie. Tak a pak uděláme trojtej hromadný útok sem. Mají tady nějakou silnou flotilu? Ani ne. Jak jsou teďka silný ekvivalent? Oni musí mít někde ještě roztahaný ty flotily. Hele, už se vrátila konečně Dekolova flotila. Paráda. Tak ji rychle opravte a půjde si poradit s těma šmejdama, co tady Farinum zabírají území. To se mi nelíbí tohle. Nelíbí se mi, jak se překládají ty štítky těch věcí. Měli by udělat, že když se zakrývají, tak se posunou, nebo něco takového, protože takhle musím zazoomovat až dolů, abych viděl, co tam vlastně je pod tím. No, takový detail se, ale budíš. Dobrá. Výborně, tady máme 8 lodí. Kam je pošleme teďka, ty bláho? Tady mají jenom tu obrovskou flotilu, tu musíme zničit nějak, ale... Já to nemůžu naklejmovat, protože jsou naklejmovaný Farinama. Zajímavé. Kdybychom tam jeli a dobili to, bych použil tuhle flotilu. Plusem. Zkusíme, uvidíme. Třeba pomůžeme našim vazalům. Tak, naše flotily jsou připraveny, takže, nebo téměř připraveny, tak je pojďme dát na pozice. Bohužel nás to bude asi stát tady v pozici, ve smyslu... Počkej, tady jsou taky ještě na výzkum věci. Nemáme nějakou výzkumnou loď do prčic. Můžu tady něco vyrobit? Můžu. Construction ship. Science ship. Děkuju. Možná bychom mohli vzít tuhle flotilu, dát tomu nějakýho admirála, samozřejmě žádný... Hull points, weapons... Ne. No proto. Okej. Okay. A pa para pa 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 pa. Tak. Skok. Sem. Menší flotilu tam pošleme, aby tam hlídala. Oni tam se je neposílají nic velkého, takže to je naše výhoda. Tak teď chvilku počkáme, až si všechny ty lodě posunou na okraj soustav. A to je opraveno, výborně. To tam taky půjde. Protože pravděpodobně tohle poletí sem. A toho jsem taky chtěl zničit, takže ty půjdeš sem, bum. Oni to dobili, co? No jo, to dobijem zpátky. A výborně, habitat jsme dokončili. A výborně, máme relik mimochodem, extradimenzionální warlock a potom, co jsme porazili ty Unbidden, to můžeme aktivovat a skokový pohony budou mít 100% nebo plus 100% dosah, ale to teď potřebujeme zarklanovou flotilu. Takže Zarklanova flotila, ta se hodí, ta poletí sem, spojí se s další Fallen Empire flotilou. Teď mám rozehraných tolik věcí na nás tady, že nevím co dřív, ale dobrý. Ty tady. Pojďme zničit tohle. To připadne Farinum z ničeho nic. Okej.
No samozřejmě, že mi to dobývají tady. To jsem přesně čekal. Proto tam letí tohle. Uvidíme, kam oni pak poletí, sem nebo sem. A teďka... pojďme... do toho. Všichni by měli skočit na nás. Víceméně. Dobrá. No, ty to dostanou nejvíc na kokos. Já myslím, že to je Jester mimochodem a ty jsi ještěr, takže ještěr dostane na kokos teďka. Dobrý, ale ne, zničili jsme to. Nakonec velká převaha zvítězila. Přišli jsme o... Ladelikon Station, proč to započítává do mých ztrát? What? OK, tak tenhle ten combat lock je absolutně retardovaný, teda, nebo já nechápu proč. Je na jedné straně jsem já, na jedné straně mám být já, na druhé straně má být nepřítel. Jenže já jsem tady, ještě, plus, ale je tady i ta stanice, proti který jsme bojovali. Na druhé straně má být nepřítel, ale tam je taky ještě, plus je tady ta nepřátelská stanice, proti který jsme bojovali, která měla ale úplně jiný počet platform než tady. A i citadela, tady jsou dvě, tady jedna. A tady je, tady jsou naše floty. What the fuck? Tak to, dobrý jo, OK. Nevím, jestli někdo víte, co to je za bordel, tak klidně dejte vidět, ale já... fakt nemám tušení. Třeba novýho vědce, třeba tebe, to je úplně jedno koho. Dobrý. Jsme porazili nebo zmizeli, nebo co se s ním stalo? Tak, to jsme teda udělali. Tady by měly být, ano, všechny armády. Tady bude problém, že tahle stanice, tahle planeta, to jádro má 3300, to má 3300 a to má, to můžeme dobít, OK. Mají mimochodem strašně hezkou tu stanici, wow, OK. To je pěkný. Kde se bojuje? Jo, tady se bojuje, super. Musíme oblídnout zase tady bojiště, kde se co nachází. 259,90, to je hnus, ale to je jejich hlavní síla, která... Hele, Farinům to připadlo, fakt že jo. No teda tohle ne, tohle. Tak rychle pojďme sem. Budeme Farinům zvětšovat tu zemí. Tak. Pojďme jim pomoct tady. No a teďka potřebujeme naklejmovat další soustavy asi trošku. Jako tohle a tohle. Už se můžete opravovat tady? Ano, už se tady můžeme opravovat, super. Tahle flotila by mohla vyrazit vpřed, jen tak jako pro srandu. A jakmile jedna z těch dvou flotil bude opravená, která bude nejdřív, pravděpodobně tahle. Jo, jo, závodovi se opravují, super, ok. Tak poletí jedna sem. To je tady, ano, super. Na Romstanu. Tak. Ještěrova, já ti budu říkat stejně Jester, ty jo. Ještěrova flotila opravena. To je náš? Ano, náš Juggernaut postaven. Super, síla 38 000. Juggernaut bude základem další flot... Jde vůbec do flotily? Myslím, že jo, ne. Jo, takže ten bude základem další flotily. No, oni to dobili dřív, to jsou šmejdi. Tady dobili nějaký stanice. Pojďme jim zničit tyhle z ty 46 tisíc, to je na mě moc. 24 tisíc, to bychom mohli zvládnout. Super, dvě technologie, hele, už budeme mít za chvilku vyzkoumaný. A pojďme vylepšovat štíty. A tady mi to stále nenabízí, anebo jsem to blbě pochopil, technologii na ten kolosus. Tu speciální. Aha, on už to je tady. OK. Tak, deluge.
Deluge je vlastně speciální zbraň na Colossus, která nám umožní vytvořit Ocean World, prostě v podstatě změnit Ocean World, nebo změnit planetu na Ocean World, oceánský svět, a všechny druhy, které na té planetě jsou, tak to zabije, pokud nejsou oceánského typu. Já to zatím stavit nebudu, protože ono to vyvolává v galaktickém společenství trošku nevoli. Jakmile tam něco takového stavíme, takže jsou nezaměstnaný, ale to nevadí, protože my tady začneme stavět budovy. Tohle. Mi připadá zbytečný tady stavit jakoukoliv jinou budovu, když jsou tady tyhle ty speciální ty budovy. Nevím, zatím takhle by to mohlo stačit. OK, tady jsme to vyčistili, dobře. Tohle to je jak silné, 20 tisíc, my máme 35 tisíc. Teoreticky bychom mohli poslat tuhle flotilu, aby se spojila, ty pojď sem, ale... Kde tady mají další? Tady jsou 2000, abych mohl použít tohle na vymlácení tělen z těch... nemůžu skočit, jak dlouho ještě? 42 dní, OK. Tohle tu flotilu na vymlácení těch... těch menších flotilek. Tak Juggernaut může sloužit i jako obrovská loděnice. Mám nějaký pocit, že se tam dá vyrábět až 9 lodí na nás? Nebo si to pletu s... Mega Shipyard. Je to možný, že jsou pletu s Mega Shipyard, nevím. Každopádně tebe přesuneme asi... sem. Tak, a bude to chtít pokročit dál v útoku. No, ale v útoku budeme pokračovat dál na streamu. Na streamu. Kde máme volný populac? Pracovní místa. Tady máme volný pracovní místa. Wankward. Aj, tak šutám s tebou. Takže, jo, zatím to vypadá relativně dobře, stále jsou ekvivalent, a to hlavně kvůli těmhle dvěma megaflotilám. To jsou jejich největší flotily, nic jiného většího už nemají, myslím, že tady mají nějaký 50 tisícový všude možně, ale nemají už nic většího, takže jakmile se zničí tyhle dvě flotily, tak jsou v loji. Ovšem, na to bychom my potřebovali kompletně všechny naše flotily, kombinovanou sílu všech našich flotil, abychom je zničili, no. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Produkce aloj je šílená, já mám kapacity na výrobu, já nemám suroviny na výrobu, to je problém. A nejsem schopen, Forge Subsidies máme, všechno máme, nejsem schopen to navýšit, protože to navýšu a furt to klesá. No, dobrá, takhle by to stačilo, Stormriderské Imperium, počkej, byli jsme jmenovaný už tím Custodianem, ještě nebyli, tyjo. 490, já jsem hodně pauzoval, no, to chce opatrnost tady. Zatímco se týče vztahů teda mimochodem, tak se všema jsme jako za dobře velmi. Kromě teda tykanů a těch tady nějakých civilizací. Mimochodem tyhle ty nevyvinutý civilizace, oni se dají nějak povyšovat dál. Na to jsou taky achievementy, ale to je doba železná. Je tam teda mega vzácný achievement, že máte najít planetu Zemi, která je ještě před tom vesmírným jakoby vývoji nějak a něco s tím udělat. To je hodně jako taková vzácná záležitost. Myslím, že někomu to zabralo, říkal několik set hodin, než se mu to podařilo, takže hodně štěstí. Nevím, co s těma Desanů, tam bude nějaký event v L-clusteru, protože vám nám zakazujou plout do téhle soustavy, ono to možná něco spustí, tak já zatím to řešit ještě nebudu, možná potom, jestli zbyde čas. A uvidíme, jestli budeme hrát třeba po vítězství. Před 2500 roky je vítězství. Na body. A jinak se všema máme strašně dobrý vztahy. Já bych nejradši udělal ještě dvě vazalské říše, dva vazaly, ale to je otázka, jak
to půjde, no, nevím. Co se bodů týče, 65 tisíc. Tykaní povýšili, ale my jdeme rychlejc. Za jejich 1 tisíc my nabereme 2 tisíce. Kobariáni jsou nebezpeční. Kobariáni jsou hodně nebezpeční, no. Ty jsou na tom stejně, ty jsou stejně silní jako my, myslím, že. Ne, už jsou inferior, ok, tak jsme silnější. Dobrá. No nic, tak jo. Pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species. My budeme pokračovat dál na streamu v sobotu od 18.00. Tak čau.